fantastická práce, pěkně nám to nasol. Vynikající. Padá ti tam toho docela dost? Stupně nad nulou, prší, nebo co to padá za nesmysl. Pražský okruh, lehce po 5. hodině raní. 27. listopadu. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebo dobré ráno, nebo dobré dopoledne, nebo dobré odpoledne, nebo krásný víkend, nebo já nevím, kdy koukáte na tento track vlog. Každopádně vás všechny zdravím. Koukám, že další silničáři, opět se to tady solí. Padá mu tam z toho něco, nevím. Ale během 5 minut druhý vozidlo. Jo, jedeš doprava, jo. To jako není vůbec špatný. Takhle. Tomu už se tam teda z toho nic nesype, no, ale je tady. Jako taková psychická podpora teď, už to jako spíš působí. Nic, každopádně, já vás zdravím, vítám vás u dalšího track vlogu. Vyrážíme do Olomouce, jedeme s kolegyní, ne že by tady seděla vedle mě, ale jede svým vozem, protože toho zbožího je trošičku více, no, těch palet, takže jedeme ve dvou vozech, s tím, že kolegyně se vrací, tato jede na otočku, já to mám do zítra, protože já v Olomouci budeme skládat před tím obchodním centrem, jak už je docela dobrým zvykem. Já jak to složím, tak potom budu čekat na bordel, prázdný palety, igelity, papíry a tak dále, co povezu pak zpátky. Ale můj návrat bude opravdu v úterý. Jsem zvědavý, jak bude vypadat D1, protože během víkendu se jako tu a tam spustilo to bílý peklo. Mám z toho obrovskou radost. Je potřeba se opravdu pořádně zaradovat. Já jsem z toho škytnul ještě. Vím toto slovo. Nějak mi to nejde jako přes patro, nevadí. Takže budeme zase už si myslím, že lyžovat, nebo už asi lyžujeme. A na horách nám napadlo celkem do sněhu. Takže to je další pozitivní zpráva, možná i do sněhu napadne na Vysočině nebo na Moravě, možná, že teploty nám půjdou závratně pod nulu, nevím, ty předpovědi se liší, strašně mě pobavilo, když jsem slyšel, že meteorologové vydali předpověď na Vánoce a na celý prosinec, když nejsou schopní trefit ani 2 dny dopředu, a to jim ještě fandím, jako spíš bych jako predikoval den dopředu, že nejsou schopní trefit, že v neděli ti řeknou, že v pondělí bude minus 12 a ono je minus 2. Nevadí, ta dvojka tam byla, takže aspoň to se trefilo. No ale dobré, no, tak pojďme jim věřit. Já jsem říkal, že až přestanu jezdit, že půjdu dělat meteorologa. To dle mého názoru, bez urážky k tomuto řemeslu a povolání, si myslím, že může dělat úplně každý. Takže na stará kolena budeme předpovídat počasí a to se máte na co těšit. Dle předpokladů, tak tady kolem 90. kilometru, samozřejmě na Vysočině, tak tady toho sněhu je vícero, což samozřejmě, ale můžeme říct, že po 90. kilometr dálnice docela dobře rozsolená, až jako na pár malých výjimek, na pár drobných stovek metrů, kde tu a tam jako se objeví jenom vyjetý koleje, ale je to opravdu jenom na pár úsecích, myslím, že to bude 2 nebo 3. Takže jinak dobrý, no. Jinak dobrý. Uvidíme, jak to bude dál, ale já věřím v to, že dneska jsou silničáři v dobrý náladě. Sice jsem už tady žádný nepotkal, teď až teda už Prahy až jsem, ale už mají asi zarobeno. No. Alespoň teda pravý pruh. V levém teď jsou tu a tam břečka, ale ten pravý pruh je převážně většině rozsolený. Takže vlastně je zarobeno a silničáři si můžou
na kafičko, pohoda, nohy na volant, no stres. 96. tady já jdu na kávu. Stále valí, ale. Mě to za prvý teda, je to drobný. Nevím, jestli to vidíš. Je to taková droboč, takže to bude možná trošičku i s deštěm. Ráno, jak jsem říkal, když jsem jel do práce, tak pršelo, ale tady se to samozřejmě trošičku mění. Pak tady takhle si krásně jedeš po jedničce a potkáš tady autíčkáře, který prostě jede 62. A prostě jede. Nezajímá ho to vůbec. Už se těším, až bude tady po celý délce platit zákaz předjíždění. Jo, a ještě brzdíme. A jako chill, pohoda. No stress, vole, jedeme, pohodič se. Ještě už jedeme 58. Super. To je skvělý. Dálnice rozsolená, mokrá, ale jedeme 58. Tak tady je znovu jasný důkaz toho, jak je to tady strašně rozlišný o to, v jaký den tady jedeš. Jestli tady jedeš pondělí, úterý, středa, čtvrtek nebo pátek. Teď dojíždíme až na 190. km bez zastavení. Tady se to samozřejmě bude brzdit. Takže 4 km dlouhá kolona tady bude. Možná trošičku méně jak 4. Do toho zúžení. A je to pondělí. Jo? Samozřejmě už víme. Středa, čtvrtek, pátek. Tímto směrem špatný. Pondělí, úterý, částečně středa, směrem na Prahu špatný. Jo, to už prostě víme, tady takovýhle věci. Jo, 190. exit tady, víme to a tady to stojí, takže dáváme varovky. Za mnou to je nějaký rozlítaný, koukám. Tak, aby se tady něco nestalo, raději to tady zpomalíme dostatečně včas, dostatečně přes tihu. Stále nám sněží, ale je dálnice v pohodě. I když jsem nepotkal za celou cestu z Prahy do Brna jediného sypače. Jo, jednoho proti. Ale tady ne. Ale tak v pohodě. Ty jsi asi ještě trošičku nerozhodný, že, s tou dodávkou. Jestli v levým, v pravým, tak to zatím vememe prostředkem, ne? Než se rozhodnem. Bych tak čekoval. Já to nechápu. Co to jako je? Nebo proč to jako je takhle? Jakože potřebuje vidět dopředu? Jo? Jo, tak doleva. Jasně. Už se rozhod. Teď pojede zase uprostředka, ale vlevo. Pravo. Nic moc. Pojďme přejet na prostředek doleva. Ale není jediný jako za mnou. Tam jsou napáskovaný asi 1, 2, 3, 4. Asi 5 osobáků, co tady vidím. A ty jsou taky úplně uprostředky, protože potřebuji vidět tyhle, co se tady je, proč to tady stojí. Počkej, mámo, já se podívám, já si najdu takhle, abych tam viděl. Ale jinak jako většina pohoda, no. Ona už tady jako ta záchranná ulička docela funguje na té jedničce. Obzvlášť tady už jsou ty lidi, už jsou ty řidiči jako fakt zvyklí, takže. Ale je ještě, i přesto je tady poměrně dost výjimek, no. Jo, jasně, jo. To jsi odpověděl sám, když koukneš pak do toho auta, borec tam. V bundě, ve vestě, rukavice, šála, čepice. Sedí tam v tom autě, vole. Tak si říká, jo, jasný, jo, dobrý. V těch zimních rukavicích musí být taky úplně sranda řídit, ne? Já to budu muset zkusit, vole. Takový ty silný, ty velký zimní rukavice s tím palcem tam na stranu. To musí být skvělý. No, ale kolonu už máme téměř za sebou. Budeme za chviličku na 194. Teď se to hodně rozjelo, to je super. Super, na to, že máme 7:45, tak to je pecka. Tomuhle já fandím. Že pojďme si říct držení 4-5 minut, to by mohlo odpovídat. A podívej se na to, tyhle Brňáci tady nemají téměř žádný sníh. Tady je jenom tak jako, víš, podcukrováno po tom poli,
jinak nikde nic. To je jak u nás. Já když třeba jedu z práce, tak jsou obrovský rozdíly. Já letím přes dvě vesničky, které jsou od nás asi vzdálené 5 km, jenže my jsme takhle hezky trošičku na vršičku a projíždíš ty vesničky a tam takhle pocukrováno jako tady a vyjedeš těch pár set metrů nahoru a v rozdílu 5 km úplně jiné podmínky. Už tam navaleno, rozumíš, a říkám, perfektní. Už při tom prvním stoupání, co jedu, tak tam už jako poznávám, jak to přibývá a vyjedu k nám pěkně na vršiček a tam už to je perfektní. A číhej na to, tady už není ani smítko. Tady už je jako úplná pohodička. Ne? Rousínovští, vyškovští a tak dále. Ty tady mají poporu, jo? Možná, že se přestěhuju sem. To by úplně nebyl špatný nápad. 226 km, máme 8 hodin 12 minut, takže jsme se tam vypotáceli z Brna poměrně rychle. Myslím si, že tak na tu devítku tam budeme akorát. Zase to Roman přesně naplánoval, neuvěřitelný. Kolegyně už by tady měla stát a měla by to být tady někde hned z kraje. Oni totiž ještě úplně přesně nevědí, kde se to bude skládat. Já předpokládám a tak nějak trošičku typuju, odhaduju, že to bude zase samozřejmě na parkingu pro osobáky. No, takže já si totiž myslím, že to bude tady tím vchodem hlavním. Já se tam budu taky podívat. Tak máme 2 hodiny, přátelé. Takže po, kolik? Já jsem se přijel 9? 5 hodinách? Odjíždíme, jdeme teda do Ostravy, hoďka a půl cca, naložíme, takže tam budu kolem 3:30, nakládej tam do 5, tak doufám, že tomu tak bude, ale je to jeden z těch větších skladů, jedna z těch větších firm, takže si myslím, že jo, že možná jsou tam i ještě díl, ale nevím, jak to tam mají, pak s těma nakládkama, vykládkama, a i zase kolona k tomu kruháči, jako vždy, tak nějak jako průměrně tady bývá 0,5 km, když přijedete k tomu kruháči od Ostravy nebo od Olomouce jako no víš odkaď myslím. Samozřejmě ono teďkon je zrovna taková úplně nedobrá doba, protože máme po 2. hodině, takže tím se to samozřejmě ty kolony pak tady prodlužujou, no. Navíc ještě pondělek. Takový naprd počasí, to je 3 stupně, ale taková ta hnusná zima, víš? 3:30. 3:30 a přijíždíme do průmyslovky. Teď jenom si úplně nevybavu, kde ta firma je. Určitě už jsem několikrát okolo ní jel, ale zkrátka mi to teď nenaskočilo. Nevadí, takže tady na tom kruháči 1, 2, 3 výjezd, neboli vlevo. Tady jsme jezdili vpravo, tady jsme jezdili vlevo do té haly. Ještě kousek dál teda. My pojedeme tady, a pak jsem jezdil ještě kus dál. On se tady toho, když jsem jezdil pro Spedice, nakládalo poměrně dost, jo, na hodně firmách, čověče. I jsem se toho hodně vozilo, takže... A myslím si, že už jsem byl i na této firmě, kam jedeme dneska nakládat, akorát, že se to absolutně nedokážu vybavit. Mám zadělaný zrcátka v okna, už to zase je tady, ty vole, budeš zastavovat. Na každý druhý pumpě by si musel zastavovat, aby si jako měl neustále čisto a perfektní výhled. Šílený. Jo, jasně, už to vidím tu halu. Dobré. Tyhle, tak jsem tady pozdě, ne? Říkám, mám nakládat 9 pale 9 tun na kladno. A on, kolik si měl přijet? Já tady mám napsáno ve smlouvě od 8 do 17. A co, jedu pozdě nebo brzy nebo... No sakra pozdě, já teďko nakládám linky a už se k tomu nedostanu. Nejdřív tak 6, 7, 8, já říkám, tyjo, to už nebudu mít výkon ani. A on, já si nic neudělám. Teď co máš za auto? Říkám, solo 26 tun. Dobrý, najď na rychlou jedničku. Říkám, na rychlou jedničku.
No tak ty oborec mi asi naloží, no. Nebo víš co, já mám elektriku, tak mě stačí jenom, když mi ukáže, kde to mám. Já jsem zvám nabůchem, jestli on u toho teda nemusí neprodleně být, víš co. To je jako, já jsem zase jako soběstačnej. Co se týká tady toho. No uvidíme, jak to dopadne, tyhle. To je, ale to je přesně o tom, jo. Vlastně tady ti napíšou do objednávky od 8 do 17. Než by ti dali jako nějaký přesný čas, tak už by se to pak nějak pošefovalo. Ne. Máme to nakopaný, jsou to takhle nízký palety, ale těžký teda jako svině. Akorát jsem koukal, že tady je to nějaký drhlý. To je nějaký granulát, tyhle. Teďko nevidíte, možná slyšíte, vole, jak se to sype. Nevím, ještě jsem to neviděl, vůbec nevím, co to je, to do železáren. Nevím, fakt nevím. Tak. No a my můžeme valit. Za 5:04, tyjo, borec úplně super, tyjo. Takže samozřejmě oni dřív, totiž to tady fungovalo tak, že oni nakládali pendly, že jo. A oni dřív ty pendly nakládali až po 7 hodině, takže protože já jsem mu říkal, hele, kdyby aspoň někdo něco řekl, víš co, je to, já nevím, do nakládka do 14 hodin, do 15 hodin, nebo víš, tak bych aspoň věděl, už bychom věděli, s čím můžeme operovat a buď to bychom třeba tu práci nevzali, nebo něco, nějak by se to vyřešilo, nebo by se to naložilo zítra ráno, nebo víš, ale takhle jako na sílu, já to sám nemám rád, tak já jsem mu to říkal, ale říkám, hele, prostě já jsem, jo, kdybych to věděl, tak to je všechno třeba úplně jinak. Třeba taky ne, ale spíš si myslím, že jo. A on říká, hele, ono možná byla chyba, že oni to tam mají špatně zadaný jako na netu, víš. Když pak tu práci jako nějak přeprodávají dál, tak my jsme dřív nakládali pendly až po 7 hodině, teďkon už je to o 4, jako jo. Takže ty si fakt přijet o minutu díl, tak už to jako špatně vymyslíme, protože bych měl všechny rampy plný a stejně by se musel čekat, jo. A jak říkal, tak nečekal bych zrovna krátkou dobu, jo. 2, 3, klidně 4 hodiny. Takže jsem měl ještě obrovský štěstí k tomu všemu. No, takže možná chyba nebyla ani u té spedice, která nám tu práci dala. Mohla být chyba přímo tady u nich, kteří tu práci zadávali, že tam prostě jenom nemají změněný čas, jo. A pak samozřejmě, kdo to odsede? Odsede to řidič, ne dopravce, ne firma, ne ta druhá firma, ne ta třetí firma. Odsede to řidič. Protože kdo by tady čekal? Já bych tady čekal. Kdo by měl pak problémy s výkonem? Já bych měl problémy s výkonem. No, tak to prostě je. Naštěstí všechno dobře dopadlo, že jsem mu poděkoval. On mi zároveň zpětně poděkoval, že si to nakládám. Já říkám, hele, to je pro mě maličkost. Já jsem říkal, mám elektrický paleťák. Jinak s tím paleťákem ještě, ono to bylo mírně do kopce, ale i mírný kopec ti bohatě stačí, aby si pak měl jako velký problémy a tyhle ty palety mají fakt jako přes tunu. A i ten paleťák jako skučil docela, jo, elektrický, jako tam rval do toho kopce. Takže říkám, pro mě je to absolutně maličkost, to jsou jako malý věci. No. Takže jsme si takhle vzájemně pěkně poděkovali. A já šťastný odjíždím, tyhle. Za chviličku naloženo, už mám připravený i papíry, super, jako fakt to vyšlo. Neuvěřitelný. No a teď samozřejmě záleží, kam dojedem, že jo, to já jako nedovedu typovat, nedovedu si to jako odhadnout, nedovedu, možná si ani nedovolím odhadovat, protože Brno bude totálka. A máme 4 hodiny, takže než já se do Brna dostanu, vůbec nevím, jestli to třeba nechám v Prostějově, jenže zase v Prostějově ta pumpa víme, jaká je, a navíc se podělí, takže je dost možný, že už bude úplně zarvaná, nebo taky ne, jo. No, takže nevím, sám nevím. Teď se chci každopádně zastavit na pumpu, dát si kávu, dát si k tomu něco sladkého, mám něco chuť, čověče. A pak budeme řešit. Uvidíme, hele. Takhle, mně je to de facto jedno, kde přesně zastavím, jestli to jako v okolí Olomouce, nevím, to se mi stát nechce, takže buď to ten Prostějov, nebo pak vletím do Brna, mně jako na jízdu je to v pohodě, ale na výkon mi to bude hořet, no. Ale já se s tím nějakým stylem popasuju. Ne, já už tu nechci bejt, já už tu nechci bejt, 5 hodin. Tady to samý Polák, tyhle, oni tady, to je strašný, co se tady zase předvádí. Teď jsem jel asi 15 km za jedním Polákem. Vždycky si říkám, tyhle,
už to s tou změnou rychlostí nemůže být tak strašný, jako jsem zažil posledně. Vždycky to je jinak. Vždycky to je ještě horší. I když už si myslíš, že to jako opravdu horší být nemůže, vždycky. To, kolikrát se zase změnil rychlost po rovince, během pár kilometrů, bylo zase na nějakou nebolovku. To je jako komu čest, tomu čest. Co si budem povídat? Jako? Tak je tady ještě varianta ta, že neměl třeba ten pomač, jo? Že to jel na nohu, ale tak... Já první auto, co jsem měl tady na té firmě, tak bylo starý Eurocargo Tektora, taky neměl ten pomat, jo. No, ten pozor, ten dokonce neměl ani omezovač. A dá se to udržet na nohou stálá rychlost, jako? Ne, že ne. Ale prostě i v roce 2023 s tím prostě evidentně někdo má problém. A těch lidí zrovna není málo. No nic, jenom taková vsudka. No. A víš co, abych se taky postěžoval trošičku, ne? Malinko. No, 292 km, za chviličku jsem zase zpátky v Olomouci a stále přemýšlím, kdeže já to vlastně dneska zaparkuju. Stále mi nic nenapadá, tyhle. Říkám, cvakneš to k tomu Brnu, koukal jsem na Google, jsem se zastavoval u ODR na té šelce na kávě, tak jsem tam jako listoval v tom Google a říkám, já už to docela vypadá, že v tom Brně to bude pohoda, že bych to přetáhl ještě přes to Brno a pak zkusil zaparkovat. Tam přece jenom těch variant je několik, jedna pumpa, druhá pumpa, třetí pumpa, čtvrtá pumpa, pak případně u toho u Bíteše, nebo u Meziříčí, nebo až Jihlavu, ale je pondělí večer, jo, takže ty pumpy budou strašně našlehané. No nevím, no, ještě jsem to zkrátka nevymyslel, mi taky je poradíte, vole, tak co mám dělat, jako, jsem na to sám, ale pracuji se na to. Jsme na rejetnice a teď už jsem naprutej jako kšanda. Ani nedu tam. Kde se to zastaví? Exit 226 teďko. Tamhle už se to zastavuje. Sakra. 30 kiláků. Do prdele. Ne. Ten Polák ani nebliká. Čemu se divím? Polská vlajka hlavně trošku na návěsu, že? Ale že by dal varovky, ty vole, že to tam stojí. Důvodu jakýho? Ocas. No, tak dobré, no, tak perfektní. Jo, ty si ještě jedná zkusem předjet, abys... Já vím, no. Budeme počítat zase kamiony? Už to tady dlouho nebylo. Tamhle stojí další retard v levém. Protože vpravo to stojí, tak jedu do levýho. A ono tam taky stojí. A co teď budu dělat? No, to nevím. Za mnou stále nikdo nezastavil ještě. Já to možná napočítám jenom pro své sledující ve videích shorts. Ty jsi to určitě počítal spakně, ty jsi to strašně, ty to těm Polákům nepřeješ a těm všem ostatním, tak to určitě nebylo. Ej, uklidni se kamaráde. Zastavil, ty vole, tak ty jsi brzdil na poslední chvíli, ty vole. Ty seš odsas, ty vole. Ježíš, já tady nechci být v téhle společnosti, ne, prosím. Já chci normálně mezi normální lidi, mezi Čechy. Ty vole, v pondělí prostě jet tady tu trasu, to je fakt za trest. Já nevím, co jsem komu udělal, já nevím. Já až přijedu na firmu a se budu muset zeptat šéfa, jestli jsem zlomil, nebo co jsem dělal, ty vole. Čím jsem se provinil? Neublížil som! Tyhle, ten Google mě tak jako nalákal. Říkal, jen tam jeď, ty vole, jen tam jeď, Romane, tam to bude úplně na pohodičku. Tam téměř už nic se stojí. Já jsem věděl, ale já jsem si dělal takový skromný tip a já jsem říkal, no, mohl bych se zastavit někde u Rousínova, takže 215, 216 kilometr, těch 20 kiláků. Bohužel, takže vode se dál. Je trefil, tyhle, proto možná nesázem sportku, ale mi to nikdy nešlo. Klasika, Volák. Nedává varovky, nedrží zachlou uličku, to tady před chvilkou letěla dopravka, samozřejmě se mu musela vyhýbat, že jo. Naštěstí tam nestál žádný osobák vedle něj, jak by se nepratáhla.
Ty vole, fakt asi nemám rád, ty vole. Pojď mi to teda občas některý lidi píšou, ty vole. Polákofoba nebo takovýhle nějaký nesmysly, ale... A... Že to řeším, ty vole. No, tak dobrý. Tam se nic neděje, tam je to všechno v pořádku. Jo. Už zase se nám tady rozmohl takový malý nešvar. Ne, není to 99% Poláků, není. Hej, tři můžou být klidní, není. Toho tady můžu říct. Je jich totiž 99,5. Ano. A já nevím, kam pospíchám, tak co, jako. Ale jak se tady narvou, ty vole, ten borec přede mnou už taky říkal, ale ty všichni moji kolegové tady jedou v levým. A další, a další. A další, to taky není Polák, to taky není Polák, a tohle to taky nebude Polák, ne, to víš, že ne, tohle to taky není Polák, tady prostě Poláci nejsou, to nedělej Poláci, počítáš to špatně, prostě to počítáš špatně. Počkej, tohle co už bude, no tak taky Polák, tak teď už to bude Čech, tohle je Čech. Bohužel. Tohle je Čech. Bohužel. Tak. Potřebuji nějaký Čech, aby tady taky předjížděl. Čech, do you speak Czech? Where is the Czech? Czech Republic. Czech Republic, teď. To je Čech. Já to vím, Čech. Bohužel. Tady, jasný Čech. Jo, to byl fakt Čech, jo, konečně, a to, bohužel, ale dočkali jsme se, já jsem věděl, že ta trpělivost se prostě vyplatí, Romane, vyplatí, děkuju, a teďkon, to budou dva Češi, proto, ne, tak to, bohužel, Polák, no, taky, bohužel, tak, už na to serem. Že, víš, proč já tohle vůbec jako zmiňuji? Protože přesně kvůli takovýhle idiotům to tady stojí o to déle. Protože tyto negramoti se potom z toho levýho pruhu musí řadit zpět do pravýho. Před tím zúžením samozřejmě. Jo? Takže se to takhle pak všechno jako valí. Ta lavina zase doprava a my tady stojíme a o to déle. Takže by jim chtělo. A já jsem rád, že aspoň mám tu možnost prostřednictvím tohoto videa jim takhle na dálku poděkovat. Děkujeme velice, polští přátelé, z převážní většiny polští přátelé, že tady stojíme třeba o 20 minut déle kvůli vám. Děkujeme. Všem už tady dochází výkon nebo pauzy, všechno se tady dělá, teď je tady asi kolona. Odstavným, já nevím, 10, 15, možná 20 kamionů, co tady postává, samozřejmě pokročilá hodina. Ještě zdaleka nejsme na jejím konci. Fantastický pondělí zkrátka. Musím to opravdu ocenit. Toto nezbývá než smeknout, jako. Aktuálně jsme na 206. kilometru, 206,5. Což znamená, že už jenom 12,5 km je před námi. A jsme tady vlastně hodinu 10, ne hodinu. Hodinu 10. Mám asi 35 minut, nebo ne, už 30 minut jenom do pauzy. Ano, jasně, v pohodě. No už to přestalo jet, že v tom levin, tak půjdeme zpátky doprava, hoši. Ještě ne? Ještě to necháme zatím, já nevím. Dobré, pohodě. Tak je vás tam málo, já nevím. Maximálně tak 100 Poláků, no to možná víc. Ale já umím počítat dostat, takže dejme tomu zaokrouhleno 100 Poláků zhruba.
pohodě, taky v pohodě. Dobré. No a možná Polo nebudou Poláci, ty vole. Možná tam ten frajer, co mi to psal do těch komentářů, tak měl pravdu, ty vole, že si myslí, že to tak nebylo, jak jsem to spočítal. To nebylo Plzeňáci, ty vole. Plzeň. Já se na to přeptal na západě. Na nic, budeme muset asi najít nějaký flek na 198. Což máme teď ještě 6 km, protože já mám 20 minut do konce výkonu. A zároveň i s tím mám 8 hodin odjeto a 24 minut do konce jízdy, ale teď bude nakonec bude víc, nebo takhle do konce jízdy, do konce pauzy. Nebo do začátku pauzy, sakra, už jsem zmatený. Prostě mám 4.06, jo, takže bych musel dělat pauzu a pak bych mohl ještě jet. Takže jízdy celkově mám lehce přes 8 hodin. Ale prostě výkon není. Začínali jsme před 5. Před 8. to musíme zapikulovat prostě, ale není možnosti. Takže na 198. dovedete si představit, že když tady stojí takhle obrovský dlouhá kolona, ve který tady jako trávíš hodiny, jak to asi tak bude vypadat nahoře na tom parkingu na 198. A to bude skvělý. Myslím si, že se tam nechytnu ještě v tuto hodinu, že? Jako v 8 večer. Ale už nemám moc na vybranou. Potom jsou tam dvě honfouky za sebou, jenže ty jsou malý. A ty budou taky úplně totál zapráskaný. To je skvělý. Skvělý večer. Ty jo, já to možná stihnu do konce 15. Já tam možná dojedu, hoši a dívky. No, nevím, teď bude exit 201. A pak se to musí ještě kousíček převalit. A možná, ty jo, teď bych potřeboval, aby se to rozjelo, aby přišla taková ta vlna, víš, jak tady občas chodí třeba ta dvoukilometrová, když se to třeba rozjede na 80, ne, tak nepřijde to, OK. Jinak není vyloženě kosa, máme 4 stupně nad nulou, to je docela dobrý. Teďko je asi nejteplej z celého dne, celý den bylo kolem nuly, 0, 1, 0, 1, 0, 1, to je 4. To je v pohodě. Ani nefouká, nesněží, neprší, nic, dobrý. Ale ten provoz. Teď tady projížděl se nějaký Polák s cisternou, ne, a za ním osobák a vyblikával ho. Ale ten to držel, vole. Ten ho vyblikával a vyblikával a vyblikával a vyblikával a vyblikával. A Polák, kurva, lelo. No, to je jedno. Můžeš dělat, co chceš. Já už vidím tu pumpu. Tamhle svítí dáli. 9 minut do konce. Když jsem dneska ve 4:15 stával, tak jsem určitě nečekal, že ještě před 8 hodinou večer budu skákat před Brnem v koloně. Já se ptám, kde jsou ty policisté. Tady by se zarobilo. Hoši. A přitom koukej na moje videa, kluci od policie, prosím vás. Tady by to občas chtělo tak jako, víš, projet se jako, víš, kouknout se jenom tak jako na čobrndu. Abyste věděli, co se tady děje. Už tady mi bliká 4:15 za 15 minut pauzu, dej pauzu, ale dal bych pauzu, věř mi, že bych jí dal konce i dřív než za 15 minut. 500 metrů, přátelé, 500 metrů, ty vole, my to stihneme úplně přesně, ty vole, na ten výkon. Teda takhle, já počítám furt s tou variantou, že tam zastavím nahoře, aha. Je to tady, přátelé, vy z vás, co doma sedíte na konfetách, právě teď je ten čas je odpálit, jasně, vole. Teď tam všichni pojedeme tady na tu pumpu. Jasně, všichni. My, co jsme se nenaskládali na rohlenku, tak se naskládáme sem. Jistě. No jistě. Tak pojď. No, asi nám nezbyde nic jiného, než tady zaprasit, když se nechytneme. Tyhle, tady to bude vypadat. Ty krása, v pondělí, ty vole, tady to bude vypadat, hoši. No, tady se, jakože tady obousměrný provoz, tak se tady bude dobře vyhýbat. Kvůli vám fešákům rumunským a polským, nebo co jste zač. No, tak to jsem bez šance, ty vole. To jsem bez šance. Chlapci moji, ty vole, to jsem bez šance, ty vole. Úplně. Totáles. Total. Totálka, ale úplná to... Ježišmarja. Tamhle už couvají, ty vole, no to je konec. To je konec.
Kam to dáme, prosím vás, pánové z celní zprávy, abych potřeboval to tady odstavit někde. Chcete výtisk? Mám 2 minuty do konce. Tak já nevím. Já to nechám tady. Ten tady s tím osobákem bude stát schválně. On to dělá schválně. Já prostě tady potřebuji zaparkovat. Tam to nemá vůbec cenu jako jezdit. Ani náhodou jako. Nic, já jako zůstávám tady, že jo. A sem valí stále další a další kamiony, tyhle. To je neuvěřitelný. No nic, přátelé, já tento dnešní track vlog ukončuju. Já vám děkuju moc za pozornost. Dneska to bylo zase úplně šílený. Zastavili jsme téměř jako na minutu přesně na 15-hodinový výkon, takže alespoň že tak. Tam se sebe teďkom podívat. Nemyslitelný. Nemyslitelný tam prostě není vůbec. Tady už to Boris takhle vystrčil, protože už není kde stát. Už není kde stát, stojí to tady. Stojí to za stojanama, před stojanama, všude úplně kde se dá. Dřív se stávalo ještě tady, dokud tady nedali tady ty Pražce, takže strašný. Strašný, ale já jsem to čekal, že jo, jako víš co. Takže tak, přátelé, děkuju moc za pozornost, díky, že jste dorazili a video dokoukali do samotného závěru. Ten závěr byl teda vydatnej, výživnej a plnotučnej. Děkuju za pozornost, děkuju, přesáhli jsme v tento den, dnes jsme přesáhli 9000 odběratelů. Já děkuju velice. Děkuju za vaši podporu, lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry. Kdo z vás ještě nemáte odběr, tak budu velice rád, když kliknete tady dolů na to tlačítko odběru a přidáte se tak k nám. Díky moc, mějte se krásně a u dalšího videa. Čau, čau. We'll be right back.